Strana 48, příklad 6c. Příklad 6564 děleno 43. Budu počítat a budu to dělat tím zkráceným způsobem. Šestku zaškrtnout nemůžu, protože je menší než 43, ale 65 ano. To je jako 70 děleno 40, tak to je jednou. Jednou krát 3, 3 a do 5 chybí 2. Pod 5 zapisuj jednou krát 4, 4 a pod 6 a chybí do 6, 2. Tak, částečný zbytek menší než dělitel, můžu sepsat další číslo. 220. 6 děleno 40. Hele, já si pomůžu s zaokrouhlováním. To je jako 230 děleno 40. No, kdyby to bylo 200 děleno 40, tak by to bylo 5 krát. Tak já to zkusím 5 krát. 5 krát 3, 15 a do 16, 1. Jedničku si za chvíli přičtu k desítkám. 5x4, 20 a 1. 21 a do 22 chybí 1. Fajn, vyšlo to. co 11 menší než 43. Jedu dál, se píšu čtyřku. 114 dělám 43. To je jako 100. 10 děleno 40. Kdyby to bylo 120, tak to by bylo 3. Tohle bude jenom dvakrát. 2 dvakrát 3 rovná se 6 a do 14. Půjčil jsem si jedničku 8, tu za chvíli vrátím. 2 x 8 a 1,9 do 11,2. Fajn, vyšlo ty 28, je menší než 43, takže už nemám co sepisovat, je to zbytek, já si ho tady napíšu takhle. No, a zkouška 152 x 43. Tak pravítko. A jdeme počítat tak násobím jednotkami 3 x 2 6, 3 x 5.

Tak musím pomalit, abych to nesplet. 6. Teďka sčítám. 13 a 1, 5, 6. Tak, ale to není ještě konec. 536 a teď ten zbytek 28. Tak, ten přičítám, pozor, přičítám, takže 14, a tady jedna, takže 6 a 5, 6, 6564, 6564. Jo, počítal jsem dobře. No a vy, důkaz, jestli jste pochopili, další příklad je váš, takže přerušte video, vypočítejte a pak se podíváme na řešení. Vypočítáno, poctivě. To jsem rád. 152, zbytek 28. A vy 9875 děleno 89. Vám vyšlo 110, zbytek 85. Pokud ještě není toto správný výsledek, který je na vašich papírech a měli jste tam nějaký problém, tak nás čeká ještě další video s dalším příkladem.